kalhotky jsem použila přízi Gazelle Baby Wool barvy Lila a pletla jsem strojité příze. Je to jemná slabá příze vhodná nejen na dětské úplety s podílem merina a kašmírového polyamidu. Obsahuje 40% akrylu, 20% kašmíru a 40% vlny merino. Uháčkujeme si řetízek z 1,90 očky. Do uháčkovaného řetízku si teď nabereme 89 oček. Pokračujeme do konce, až nabereme 89 oček. Nabrala jsem 89 oček a rozdělila na půl, kde na jedné jehlici mám 44 a na druhé 45. Musíme si dát pozor, abychom práci neměli někde překříženou. Přetáhneme si jedno očko z pravé jehlice na levou. Tak jedno očko si takhle přetáhneme, abychom mohli plést do kruhu. Teď můžeme plést po kruhu. A teď budeme plést pružným vzorem hladce obratce. Kalhotky pleteme od pasu dolů. A já jsem si tady pro ten pružný pas vybrala takové křížené očka. To znamená, že hladce nebudeme plést takto, ale obráceně. Takže hladce. Obratce, hladce křížené, obratce, překřížené hladce, obratce, křížené hladce, obratce, křížené hladce, obratce, křížené hladce, obratce, a tímto způsobem pleteme do konce řady. Došli jsme na konec a pokračujeme stejným způsobem v kruhových řadách do výšky 3 cm. Pružný vzor můžete plést samozřejmě úplně obyčejným způsobem. Hladce obratce, nebo dvě hladce, dvě obratce, jak se vám bude líbit. Upletli jsme 3 cm a dále budeme pokračovat ta oka, která jsme pletli obratce, budeme plést hladce a ta, která jsme pletli hladce, budeme plést obratce.
Tímto způsobem upleteme 4 řady a v 5. řadě budeme vyplétat dírky na šňůrku. Máme upleteny další 4 řady pružného vzoru a teď v 5. řadě budeme vyplétat dírky pro šňůrku. Jsme uprostřed a pleteme 17 ok pružným vzorem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak teď musíme 2 oka splést. Tady máme hladce, tak je spleteme obratce. Obratce. Jedno oko nahodíme. To bude potom hladce. A teď ještě upleteme 6 ok. Tak já to nahodím obráceně. 1, 2, 3, 4, 5. Teď nahodit. Nahodit a splést. A splést. Tohle bude hladce, obratce. A splést hladce. Tak. A dalších 17 už dopleteme zase pružným vzorem. Hladce, obratce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A dále ještě v kruhových řadách pokračujeme ještě 4 řadami, takže dohromady ještě tady dopleteme 9 řad. 4, 5 jsme vyplétali dírečky pro šňůrku a ještě 4 kruhové řady pružným vzorem. Postupně navlečeme všechna očka, která máme vpletena v háčkovaném řetízku, který potom následně vypáráme. Všechna očka máme navlečena a teď opatrně vypáráme háčkovaný řetízek. A teď si spleteme lem kalhotek dohromady. Přiložíme takto k sobě a nabereme 1,
jedno očko, druhé očko a provlečeme. Jednou, dvakrát stáhneme. A zase jednou, druhé. Stáhneme. Provlečeme jedno, druhé. Stáhneme. Očko z jedné jehlice, nabereme očko z jedné jehlice, z druhé a protáhneme. Stáhnu dolů a zase naberu z jedné jehlice, z druhé jehlice, protáhnu, stáhnu. Naberu jedné jehlice, z druhé jehlice, naberu, protáhnu a stáhnu. A tímto způsobem budeme lem splétat až do konce kruhové řady. Teď budeme pokračovat hladce. Tady máme přední díl kalhotek. Ten budeme plést hladce. Upletli jsme 44 oček na předním díle a zadní díl si teď rozdělíme. Odpočítáme si 16 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Označíme markerem. Teď odpočítáme 12 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ta taky oddělíme markerem. A mělo by nám zůstat 16 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Těch 16 ještě rozdělíme po čtyřech. Jedna, dvě, tři, čtyři. Oddělíme markerem. Dvě, tři, čtyři oddělíme. A ještě jednou čtyři. Jedna, dvě, tři, čtyři. A čtyři zůstanou. Tady je 12 prostředních a 16 si zase oddělíme, po čtyřech. 1, 2, 3, 4. Jedna, dvě, tři, čtyři. Jedna, dvě, tři, čtyři.
a 4 zbývají. Pleteme hladce zadní díl, 16 oček. Tři, čtyři, marker si jenom přesuneme. Šest, sedm, osm, marker přesuneme, devět, deset, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 12 centrálních oček. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Marker necháme na místě, práci otočíme. Teď si uděláme z jednoho očka dva tímto způsobem. A jenom přetáhneme. Máme dvojité očko. A pleteme obratce. Pleteme 12 oček obratce. Dopletli jsme 12 oček obratce. Práci otočíme. První očko zase zdvojíme tímto způsobem.
Pleteme ke zdvojenému očku. Tak tady jsme u zdvojeného očka. Marker můžeme shodit. Pleteme 4 do konce. 1, 2, 3, 4. Práci otočíme. Zase si očko přesuneme na pravou jehlici a zdvojíme. Pleteme obratce. Dopletli jsme do zdvojeného očka. A tohle upleteme. Takhle ho nabereme ze zadu. Marker shodíme a upleteme další 4 očka. Práci otočíme. Zase si uděláme dvojité očko. Pleteme k markeru. A pleteme hladce. Dopletli jsme ke zdvojenému očku a budeme ho plést také hladce, takhle ze zadu. Spustíme další marker, pleteme 4 očka.
otočíme. Očko si přesuneme a zdvojíme. Pleteme obratce. Dopletli jsme k dvojitému očku. Které si nabereme takto ze zadu. A upleteme další 4 očka. Práci otočíme. První očko sejmeme a zdvojíme. A pleteme hladce. Zdvojené očko upleteme takhle ze zadu hladce. Shodíme marker a dopleteme 4 očka. Práci otočíme. První očko sejmu a zdvojím. Pletu obratce. Dopletli jsme k zdvojenému očku. Nabereme si ho takhle ze zadu a upleteme obratce. Marker sundáme a 4 upleteme ještě obratce. Práci otočíme. První očko sejmeme a zdvojíme. Pleteme hladce.
Zdvojené očko upleteme ze zadu hladce. Marker spustíme a upleteme 4 zbývající očka hladce. Práci otočíme. Očko přesuneme a zdvojíme. Pleteme obratce. Zdvojené očko upleteme zase ze zadu obratce. Sundáme poslední marker. Pleteme 4 očka. Práci otočíme. Tady se nám už pěkně vyrýsoval zadní díl. Tak ještě jednou očko zdvojíme. Takovým způsobem. A pleteme hladce. Teď už budeme pokračovat zase kruhovými řadami. Budeme plést hladce až do zdvojeného očka. Zdvojené očko upleteme ze zadu hladce. A pokračujeme předním dílem. A zase budeme plést hladce až do posledního zdvojeného očka. Dopletli jsme do posledního zdvojeného očka, které upleteme takovým obyčejným způsobem hladce. A dále budeme pokračovat v kruhových řadách hladce až do rozkroku, což je 15 cm. Takže teď budeme plést kruhovými řadami jen hladce
do výšky 14 cm a pak budeme dělat rozkrok. Máme upleteno 14 cm hladkým žerzejem. Teď budeme přidávat očka do rozkroku. Dohromady máme 44 oček. Rozdělíme si je na půl, to znamená 22. A pro rozkrok si odpočítáme na každém 21 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Zavěsíme marker. Dvě očka. Zavěsíme marker. A dokonce nám zbylo zase 21 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Na zadním díle taky odpočítáme 21 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. Zavěsíme marker. Dvě očka doprostřed. Zavěsíme marker. A zbylo nám opět 21 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 21. Plést budeme následujícím způsobem. Pleteme hladce až k markru. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21. Dopletli jsme k markru, ten přesuneme a budeme přidávat. Takhle zepředu. Se mi tam zachytává pořád ta jedna nitka. Teď dvě prostřední očka hladce. 1, 2. A teď nahodíme takhle zezadu. A uplateme. Marker přesuneme. Do konce předního dílu pleteme hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokračovat budeme na zadním díle. Pleteme na zadním díle hladce až do markru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady se nám to nějak zašmodrchalo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak došli jsme do markru na zadním díle. A znovu budeme přidávat stejným způsobem. Markr přesuneme. Nahodíme očko takhle ze předu a ze zadu ho upleteme, aby se nám nedělaly v pletenině dírky. Teď dvě prostřední. Teď si nitku nabereme ze zadu. Pleteme za zadní nitku. Markr přesuneme. Pleteme do konce zadního dílu hladce. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tak tohle byla první řada z osmi. Další řadu budeme plést po kruhu hladce bez přidávání. To znamená, každou druhou řadu budeme přidávat v rozkroku. V první řadě jsme přidali na předním díle i na zadním díle po dvou očkách.
Tato řada druhá bude bez přidávání, třetí řada přidáme, čtvrtá bez přidávání, pátá řada přidáme, šestá bez přidání, sedmá s přidáním, osmá bez přidání. Pokračujeme druhou kruhovou řadou hladce bez přidání. Druhou řadu bez přidávání máme upletenou. Ještě jednou vám ukážu, jak se přidává v rozkroku. Takže začínáme třetí řadu. Jsme na předním díle. Pleteme hladce až do markru. Došli jsme k markru, ten přesuneme. Nahodíme zepředu a za přední nitku upleteme hladce. Aby se nám v pletenině netvořily dírky. Další čtyři očka hladce, jedna, dvě, tři, čtyři. Z druhé strany nabereme očko ze zadu. A upleteme za zadní nitku. Marker přesuneme a pleteme do konce předního dílu hladce. Zase zbývajících 21 oček. Jedna dvacet. Teď se přesuneme na zadní díl. Takže práci otočíme. Pokračujeme třetí řadou. Na zadním díle budeme přidávat. Pleteme 21 oček do markru. K 21. Marker přesuneme. Nabereme nit zepředu a upleteme takhle zezadu za přední nit. Čtyři hladce. Čtyři. Nabereme nitku. Nasuneme takhle zezadu. A upleteme za zadní nitku. Marker přesuneme. A zbývajících 21 ok na zadním díle dopleteme hladce.
Dopletli jsme třetí řadu. Čtvrtou řadu budeme plést po kruhu hladce bez přidávání. V páté zase přidáme, v šesté ne, v sedmé přidáme a vrátíme se k pletení v osmé řadě. Máme upleteno 8 řad a na rozkrok máme 2, 4, 6, 8, 10 oček. A teď už budeme plést nohavičky. Nohavičky upleteme tímto způsobem. Jsme na předním díle a upleteme 21 oček hladce k markru. Tak, 21 oček. Marker shodíme a 10 oček v rozkroku na předním díle si přendám na pomocný spínací špendlík. 6, 7, 8, 9, 10. Marker sundáme. A 42 oček z druhé nohavičky si taky sejmeme na pomocnou jehlici, nitku nebo spínací špendlík. 21 oček předního dílu a 21 oček z dílu zadního, tady k markru. Čtyřicet dva oček na druhou nohavičku. Marker sundáme. 10 oček z rozkroku zadního dílu si dáme zase na pomocný spínací špendlík. Marker spustíme a pleteme první nohavičku. Nohavičky budou dlouhé 16 cm, což vychází přibližně na 38 řad. Pleteme obvyklým způsobem kruhovými řadami hladce až do výšky 16 cm.
A tímto způsobem pleteme po kruhu všechna oka hladce do výše 16 cm. Až dopleteme do výšky 16 cm, budeme ubírat 8 oček. Na zadním díle 4 a na předním díle 4 a končit budeme pružným lemem. Mám upleteno 16 cm nohavičky. Mně to vyšlo na 42 řad. Teď budeme pokračovat pružným lemem. V pružném lemu ujmeme 8 oček, 4 na jedné jehlici a 4 na druhé. Budeme plést jedno oko hladce a druhé obratce. Lem budu plést stejný jako tady v pase, to znamená, že hladká očka budu křížit. Takže nepleteme je takto, ale takto. Hladce, obratce, hladce, dvě spletu obratce, hladce, obratce, hladce, dvě spletu obratce, hladce, obratce, hladce, dvě spletu obratce. Hladce, obratce, hladce a po čtvrté dvě spletu obratce. Čtyřikrát jsme ujmuli. 1, 2, 3, 4. Pokračujeme obratce. Hladce. Dvě spletu obratce. Hladce. Obratce. Hladce, dvě spletu obratce, hladce, obratce, hladce, dvě spletu obratce. Dvě spletu obratce, hladce a obratce. Tímto způsobem budeme pokračovat v kruhových řadách
přibližně 16 řad. Jak vysoký lem se nám bude líbit na přehnutí. Mám upleteno 15 řad lemu a manžetku ukončíme pouze z hladkých oček. Hladce, hladce. A první očko přetáhneme přes druhé. Upletu hladce. A první přetáhnu přes druhé. Takovým způsobem uzavřu celou manžetku a přistoupíme k pletení druhé nohavičky. Očka druhé nohavice jsem si už přetáhla na jehlice, rozdělila na půl. Necháme si další kousek příze, abychom s ní potom sešili rozkrok. A pleteme úplně stejně jako první nohavičku. To znamená po kruhu, jen hladce. Do výšky 16 cm, což mě vyšlo na 42 řad. Ve výšce 16 cm potom ubereme zase 8 oček a upleteme pružný lem. První kruhová řada. V druhé spojíme očka do kruhu. A pokračujeme stejným způsobem jako u první nohavičky. Kruhovými řadami do výšky 16 cm, v mém případě je to 42 řad. Pletli jsme nohavičky a teď si sešijeme tady rozkrok.
Takhle si postupně nabereme všechna očka. A stáhneme. Takovým způsobem sešijeme rozkrok. Rozkrok máme sešitý. Bude to vypadat asi nějak takhle. Šňůrku do pasu si upletu z bílé vlny takovýmto způsobem. Nahodím si tři očka. Přitáhnu je na konec jehlice a upletu hladce. Znovu přetáhnu na druhý konec jehlice a upletu hladce. Přetáhnu na druhý konec jehlice vždycky tak, aby vodící nit byla vzadu. Pletu hladce. Takovýmto způsobem pokračuju až do potřebné délky šňůrky. Vždycky přetáhnu na druhý konec jehlice a opletu ta tři očka hladce. Až už to mám tady za co držet, tak se to dělá líp. Šňůrečka do pasu je hotová. To je taková dutinka. Takže si ji zakončíme.
Teď už jenom začistíme tu zbývající přízi tady všude. Protáhneme šňůrečku a kalhotky jsou hotové.